Hezký den, mé jméno je Michála Motičková a jsem ze společnosti Remax G8 Reality. Právě se nacházíme v obci Hradečno na Kladensku, kde vám chci představit moc příjemnou zahradu s krásným výhledem a v těsné blízkosti lesů. A součástí téhle zahrady je také zděná chata, tak pojďme se na ní podívat. Se mnou budete souhlasit, že aktuálně je o chaty a zahrady hodně velký zájem, takže mě neváhejte včas kontaktovat a domluvit si prohlídku. Budu se tu na vás těšit.